Tak, krásná princezna, nádherná, úžasná princezna. Gizelka srdíčková nám utekla do domečku, vykukuje, vykukovadélko. Krásná, nádherná babička Gizelka bez úška. A teta tady přišla, Gizelka se schovala, se mi před chviličkou měnila podkladáčky v té boudičce. Je to krásná kočičí babička, asi to hůře uvidíme, ale nevadí. A já jsem chtěla říct, že ona se nám, nádherná princezna, rozhodla, že vás požádá o případné dárečky na Vánoce, že vám popřeje na Vánoce a chtěla vám říct, že je šťastná, spokojená a že když přišla do útulku, tak to vůbec nebylo jednoduché. Bylo to náročné, holčička byla nemocná, přišla s velmi vážně, vlastně s jejím tělíčkem, které bylo ve velmi vážném stavu. Zapříčinila to pacinka přední, kterou měla poraněnou, možná kouslou, škráblou, tam se udělalo ložisko hnisu. A já budu muset jít blíž, aby jsme ji viděli, aby jsme ji holčičku viděli, vykukovačku krásnou, náramnou. A ona je taková, že je plaší babička, že vylejzá, ale ne vždycky se podaří natočit nějaké videjko tak, jako bychom si přáli. Takže teta to zkusí takhle. No a Gizi byla dlouhodobě krmená v původní lokalitě. Byla dlouhodobě krmená moc hodnou tetou krmičkou, kterou my známe. A oni tady dostávají mokrý papáničko, tak uvidíme, ona se nám tady posadí. Pak se po dlouhatánském čase na čas ztratila, pak právě přišla i v krátkém čase, nebyla pryč úplně dlouho, ale několik dní tam nebyla. A přišla v takovým bídným stavu a já jsem právě chtěla říct, že stačí apce, stačí ložisko zhnisaný, neléčený a ta kočička se v krátkém čase dostane do závažného stavu. To se také stalo s Gizelkou náramnou a Gizelka tedy už zůstala v útulku, protože ten proces léčby, hojení tlapičky, krvičky, tělíčko, ona měla i všechno možný, nemožný, rakovinový ouško, to všechno se na tom tělíčku podepsalo a takže se zdržela v útulečku, zbyla tam její maminka v lokalitě a té se ujala teta krmička, tu si vzala krmička, teta krmička hodná domů. Dala jí domov mamince od Gizelky a ona už byla stařinka, takže ona potom odešla do nebíčka, jsem za to šťastná, že tam nezůstala venku. No a Gizelka teda přišla k nám, postupem času se tlapička zahojila, tělíčko srovnalo, bylo jí odstraněno rakovinové ouško a kousek druhého ouška. Histologie potvrdila, že je to opravdu nádorové onemocnění a my jsme holčičku nechali jakoby sílit a tak dále. A ona zesílila a zpočátku ještě, protože tam probíhají po začleňovačce kontroly, jestli jak to tělíčko funguje. Ona nám holčička zesílila a po čase vlastně se dostala z nejhoršího a teď si drží až na takové ty stařecké výkyvy v krevní zkoušce, lehké výkyvy, které k tomu věku patří, se krásně drží. Samozřejmě kdykoliv se může rozjet cokoliv, on jí i v té narkóze byl škubán zoubek nebo zoubečky z bílé skněle, myslím, že jeden zoubek šel ven. A že se holčičce daří, ona je taková malinká vzrůstem, takový drobítek, mrňavoučký a krásný, úžasný. A je taková, není plachá, ale je opatrná, zalejzá a tak dále, důvěřuje, ale samozřejmě se schovává před náma také. Je to v útulku vždycky tak, že v té skupině bydlí kočičky, které vyžadují péči, vy je odchytáváte na kontroly a tak dále. Oni si to moc dobře uvědomují, moc dobře pamatují a podle toho vlastně se i chovají. Takže nám zalezá do boudičky, ona tam má bydleníčko v té boudičce, no a je úžasná, my jí přejeme hodně zdravíčka, aby se jí u nás líbilo, aby měla krásný živůtek a ta boudička k ní patří, to je taková symbolická boudička, do které ona zalejzá, kde má zázemíčko a je úžasná, je to taková mrňavoučka vzrůstem, ale cvalíček docela krásný, úžasná kočička. Teď se kolem ní prošla velká topinka, která tady přišla na návštěvu. No a právě Gizelinka, babinka, by vám chtěla říct, že vám přeje krásné Vánoce, že samozřejmě
prosí o případné dárečky, protože každá ta kočička potřebuje veterinární péči. U těch starších to je jasná zpráva, jasná věc, že je musíte průběžně kontrolovat a je to úžasná kočičí holka, úžasná princezna, takže zkrátka dobře, Gizelka je, dá se říct, teďka v kondici, my jsme za to rádi a ještě já jsem tam udělala takovou odmlku, hele, prolejzačka, jo, podívejte, to včas vlezla do boudičky od Gizelky. Já jsem udělala v průběhu toho videjka odmlku a chtěla jsem říct, že vždycky je nutné tu kočičku kontrolovat i po začlenění v krátkém čase a že tam byly ty výkyvy větší na těch krvičkách, tak jsme to hlídali a tak dále. Ona se nedrží úplně nejpevnějšímu pevnému zdravíčku, ale na to, že je to stařinká bábinka, minimálně 15-letá, tak si to zdravíčko drží celkem fajn a na poslední krevní zkoušce tam měla trošku skřípáníčko, bylo slyšet na plicích, ale jak říkám, to jsou takový výkyvy, který k tomu patří. Ono jí chutná, takže my jsme šťastní a Gizelka vás zdraví a mějte se fajn a my se zase ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.